kapitola 7, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš číslice 7. Takže budeme psát sedmičky, ale než se do toho pustíme, spočítáme si tyhle ty kostičky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, je jich 7. Tento počet vyjadřuje číslice 7 tato je tiskací, není přetržená, ale my budeme psát ty psací. Takže sedmičku. Začínáme na druhé pomocné lince, kousek doprava, šikmo a krátce přetrhneme. Raz, dva, tři, ještě další. Raz, dva, tři. Nezapomeneme dělat mezírky, protože kdyby jsme ji napsali hned vedle, bylo by to úplně jiné číslo. Takže já si zkusím ještě jednu napsat. Jedna, dva, Tři, tady je prohnutá. Ještě jednu. Jedna, dva. Tak, ta vypadá, no, no, celkem dobře. Vy máte ale ještě další dva řádky na to, abyste je natrénovali daleko lépe.